Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás tak jako každý všední den naživo na svém facebookovém a youtubeovém profilu s komentářem k dnešním aktualitám. Přeju vám krásný den. Tak se nám po delší době blíží volby. Budou 2. a 3. října a budou se volit krajští zastupitelé a senátoři. Takže přichází čas na rekapitulaci. Za hnutí SPD jsme navrhli ve sněmovně více než 40 zákonů a několik desítek pozměňovacích návrhů k dalším zákonům. Například zrušení daně z nabytí nemovitosti, návrh na zavedení paušální daně pro živnostníky, která jim velmi ulehčí a zlevní činnost, obojí se nám již podařilo přes vládu prosadit, dále zvyšování důchodů, jde o náš zákon o minimálním důstojném důchodu, o minimálním důstojném starobním a invalidním důchodu ve výši minimální mzdy, což by bylo letos 14 600 korun pro každého a od této částky zásluhově. Samozřejmě za podmínky odpracovaných let nebo v případě invalidů pro ty, co nemohli prokazatelně pracovat. Hnutí SPD prosazuje nejen snižování odvodové zátěže živnostníků a malých firem, ale také výraznou finanční podporu pracujících lidí a pracujících rodičů s dětmi. A podali jsme do sněmovny zákon na zvýšení daňové slevy na poplatníka, která se již nezvyšovala ostudných 12 let. A díky našemu návrhu by si všichni pracující lidé, včetně zaměstnanců, živnostníků, invalidních a starobních důchodců či studentů, polepšili v průměru o 1035 korun měsíčně. A samozřejmě ekonomika by na tom netratila, protože ty peníze by občané znovu utratili a tím by se naopak ekonomika v krizi rozhýbala. Podali jsme také zákon na zvýšení příspěvku na péči invalidům, protože na ně vláda zapomíná. Chceme také zavést výhodné státem garantované manželské půjčky pro pracující manžele. Ve sněmovně se také projednává zákon SPD na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Jak mnozí z vás víte, tak už nám prošel přes první čtení, teď bude probíhat druhé čtení, no a mohl by od začátku příštího roku platit, což by byla po mnoha letech opravdu skvělá změna. Bohužel vláda odmítá naše zákony na zásadní pomoc lidem v exekucích, včetně zestátnění exekutorů. Upřímně řečeno nechápu, proč hnutí ANO, ČSSD a KSČM, tedy ty strany, co nám tady vládnou, jsou součástí té vládní konstelace, tak proč nechtějí pomoct lidem, kteří jsou v dluhových pastech. Dále mezi vládou odmítané zákony patří bohužel také náš zákon o referendu. Dále zákony na zrušení autorských poplatků OSA pro podnikatele, pro které není produkce hudby výdělečnou činností, což je většina provozoven na obchodu. To si myslím, že by taky byl dobrý zákon, pakliž by tento zákon SPD, který už jsme podali před mnoha měsíci, prošel, protože teď, zvláště teď v krizi, by všichni podnikatelé, živnostníci, co mají provozovny, tak by přivítali tuto úlevu. Vláda také zcela nepochopitelně odmítá náš zákon na zastropování úrokových sazeb u půjček, takzvané zastropování RPSN, který by ukončil lichvu. A jako jediní také řešíme ukončení dvojí kvality potravin, abychom mohli všichni jíst dobré potraviny za dobré ceny. Vzpomeňte, jak minulý rok na jaře před volbami do Evropského parlamentu, jak všichni slibovali, že to budou řešit Andrej Babiš za hnutí ANO, KSČM, ČSSD, všichni se tady předáněli. No a jak jste zvolili do Evropského parlamentu, tak všichni se na to vykašlali. V podstatě jediný, kdo to téma se snaží řešit, je náš europoslanec za SPD, pan doktor Ivan David. A samozřejmě my, tím pádem i my, SPD. Dále bojujeme za práva legálních držitelů zbraní, protože se nás, střelce a také rybáře, snaží postupně Evropská unie omezit. Tady samozřejmě nás čeká taky velká práce, protože vláda hnutí ANO, ČSSD s podporou KSČM a samozřejmě ty všechny strany takzvaného demobloku, ty se rozhodly podpořit tu zbraňovou směrnici Evropské unie. Sice ji jako kosmeticky se snaží upravovat v českém parlamentu, ale chtějí přijmout. Protože když nepřijmeme diktát EU ohledně postupného omezování legálního držení zbraní, tak nám Evropská unie hrozí pokutami a sankcemi. Oni se tomu nedokáží postavit, česká vláda a ty ostatní strany. Škoda, že není SPD u vlády, protože my bychom řekli, že toto prostě nechceme. No a samozřejmě SPD
také podalo zákony na zákaz propagace nenávistných ideologií, máme na mysli konkrétně islám, a také na zákaz islámského zahalování na veřejnosti v České republice. To nám také stále vládní strany blokují, přitom takový zákon už platí například v Rakousku nebo v Dánsku. Podali jsme také zákon na zrušení koncesionářských poplatků České televizi a Českému rozhlasu a na zrušení zpackané inkluze ve školství. Mimochodem, jen tím bychom ušetřili 6 miliard korun ročně, které bychom mohli přesunout na potřebnější záležitosti. A také na posílení tzv. Nutné obrany, podali jsme také zákon na posílení tzv. Nutné obrany ve smyslu můj dům, můj hrad, kde chceme zásadně posílit práva obětí násilných činů, jelikož dnes, aby se napadený člověk málem bál bránit, aby mu pak u soudu neřekli, že jeho obrana před kriminálníkem byla nepřiměřená. Již prošel zákon na digitalizaci státní správy, kde jsme byli spolupředkladateli. A ostatní strany stále odmítají projednat náš zákon na přímou volbu a odvolatelnost politiků. A mohl bych ještě dlouho pokračovat, jelikož SPD podalo velké množství zákonů, přesně podle toho, co jsme vám slibovali ve volebním programu. A jsou to všechno zákony, které pomůžou všem slušným lidem. A co je potřeba k tomu, abychom zákony z pera SPD prosadili opravdu všechny, nebo téměř všechny? Je to v podstatě jednoduché. Potřebujeme posílit ve volbách. Prosím, přijďte tedy k volbám a podpořte nás. Nezůstaňte doma. Přiveďte k volbám také svoji rodinu a přátele a vysvětlete jim, co SPD navrhuje a prosazuje. Děkuju. Společně to zvládneme a chtěl bych vás ubezpečit, že dohlédneme na dodržování hygienických norem ve volebních místnostech. Nemusíte se bát přijít k volbám. Vy i vaše rodina je u nás na prvním místě. Přijďte k volbám a podpořte prosím kandidáty SPD. A pojďme k druhé zprávě. V den výročí úmrtí prezidenta Edvarda Beneše někdo počmáral jeho sochu nápisy rasista a masový vrah. Naštěstí na rozdíl od USA a západní Evropy se v naší zemi pomatenost a nenávist proti bílým mužům nijak neujala. Nápis svědčí skutečně víc o pomatenosti a nevzdělanosti než o nějakém promyšleném činu. Protože z pohledu prounijních antivlasteneckých sluníčkářů by si jistě zasloužil daleko více nenávisti třeba Karel IV., otec vlasti, který žádal tresty pro všechny, kdo by například poskytli nocleh muslimovi a který velkoryse finančně podporoval vytlačení muslimských nájezdníků ze Španělska. Pochopitelně vandal, který počmáral sochu, tu není sám a jedná v celoevropském duchu fašizace Evropy. Musím použít toto silnější slovo, protože to tak je. Na Ukrajině jsou otevřeně oslavováni banderovci, tedy nacističtí zločinci, v Chorvatsku ustašovci. A nezapomeňme, že i my už máme v pražských Řeporích oslavnou pamětní desku vlasovcům, odsouzeným Mezinárodním tribunálem za válečné zločiny ve službách německých nacistů. A ti, kdo s nacisty bojovali, Beneš nebo Koněv, jsou dnes veřejně hanobeni. A jak už prý, a musím říci, že prostě ty fašizující tendence se vrací. A jak už prý upozorňoval Winston Churchill, jehož sochu také zanobili v Praze na Žižkově, fašisté se vrátí jako bojovníci s fašismem. Pražské elity reprezentované českými novináři a dalšími aktivisty se ohání bojem za demokracii, bojem za lidská práva, ale v praxi prosazují tvrdě pozitivní diskriminaci, tedy zvýhodňování vybraných menšin. Dělení lidí na jakékoliv skupiny, z nichž některé mají více výhod a práv než ta druhá, to je ukázkový fašismus. Pozitivní diskriminace je vždy jen a jen diskriminace a ta do demokracie prostě nepatří. I proto tihle elitáři zuřivě odmítají demokracii a snaží se dehonestovat program SPD, tedy přímou vládu občanů prostřednictvím referend, protože je považují nejen za hloupé, ty občany, ale hlavně za nebezpečné, protože by padly všechny mocenské výhody současných elit. Lékem na tyhle novodobé fašisty je jediné, skutečně jen ta skutečná demokracie. Normální pracující občané, pokud dostanou větší moc vládnout, rozhodovat o zásadních návrzích nebo o odvolávání politiků, nikdy nedovolí rozkrádání své země, překrucování dějin a zvýhodňování parazitů
na úkor pracujících občanů, důchodců a invalidů. A občané by jistě ani nedovolili třeba soudní tresty za projevy osobních názorů. Bylo by dobré, abychom si my všichni uvědomili, jak důležité je přímou, skutečnou demokracii v naší zemi prosadit. Jde o svobodu, ale i bezpečí a přežití nás všech. Stačí se podívat přes oceán, kde už díky řádění lůzy jde nejen o majetek, ale i o zdraví a život. No a úplně nakonec mi dovolte ještě se zamyslet nad tím, co jsem si všiml dneska, že zase nějací probruselští prounijní aktivisté lžou o SPD a říkají, že SPD nemá pravdu, že prý kvůli Evropské unii můžou zaniknout některé olympijské sporty. No, tak mám pravdu samozřejmě já a zeptejte se i třeba Sdružení na ochranu občanů legálních držitelů zbraní, Liga Libe, které určitě mnozí z vás znáte, to jsou ti, co 3 roky teď sbírali tu velmi potřebnou petici na ochranu nás, co máme legální zbraně. Já mám zbrojní průkaz už přes 20 let, jsem ve sportovním přeleckém klubu a baví mě to. A oni se sbírali 110 000 podpisů, projednávali jsme to tento týden ve sněmovně. A právě Evropská unie se snaží a bude zakazovat podle všeho olovo, to znamená i střely, vlastně náboje, olověné náboje, ale i například olůvka pro rybáře, takže omezí i rybáře ta Evropská unie. No a pochopitelně, já konkrétně střílím tu disciplínu trap, no a olovo je přeci v našich nábojích. To znamená, v podstatě tím se zlikvidují i olympijské sporty, kde mimochodem máme 2 olympijské vítěze. Jeden z nich, David Kostelecký, je právě mým trenérem a je to skvělý člověk a vyhrál pro nás olympiádu v Pekingu. Takže ano, Evropská unie dokonce už sahá i k takovým neuvěřitelným krokům. A také ještě mi dovolte říct, a to už jsem říkal vícekrát, jak schválně ti kritici programu SPD, toho našeho euroskeptického programu, tvrdí, že SPD není proevropská, neboli oni schválně dávají rovnítko mezi slovo prounijní a proevropský. Ale to je přeci úplně něco jiného. Naopak, ten, kdo je pro Evropskou unii, tak je přeci protievropský, protože ta politika Evropské unie, ta migrační politika, ta islamizační politika, ten diktát těch různých nařízení, ten je přeci proti Evropě, to vůbec Evropě neprospívá. Proto nenechme se zmást, když někdo říká, že když je někdo proti Evropské unii, že je protievropský. A že když je někdo pro Evropskou unii, že je prej proevropský. To přeci není pravda, naopak to jsou úplně vzájemně si ty slova protiřečí. Takže jsem vás těm chtěl samozřejmě říct, že my v SPD, a vy to víte, tak my naopak jsme velmi proevropští, ale nejsme prounijní, protože Evropská unie naopak škodí budoucnosti Evropy. A naopak, my prosazujeme i v naší evropské frakci, kde, jak víte, tak jsme tam členy spolu s mými kolegy Marine Le Pen a francouzským národním sdružením, Matteem Salvinim, jsou to moji přátelé, a italskou Legou a dalšími těmito nejsilnějšími evropskými euroskeptickými stranami, vlasteneckými stranami, tak my naopak chceme zachovat ty 4 základní svobody. My chceme volný pohyb občanů EU, my chceme volný pohyb zboží, služeb, volný pohyb peněz a my ale chceme co nejužší spolupráci suverénních evropských národů, svobodných suverénních evropských národů bez diktátu z Bruselu. To je náš model, který mimochodem tady ještě před Lisabonskou smlouvou fungoval, takže ještě nedávno. A žádné problémy s tím nebyly, pamatujeme si na to všichni. To znamená, my naopak jsme velmi proevropští, my naopak chceme spolupracující Evropu, ale nechceme tento model Evropské unie s tím diktátem z Bruselu. Takže to jenom jsem chtěl říci, až vám někdo bude tvrdit, že když nejste pro Evropskou unii, takže jste protievropští, tak vidíte, jak ty lidi to schválně záměrně motají dohromady, aby to vypadalo, že chceme snad izolovat Českou republiku. Je to přesně naopak. Je to přesně naopak a je potřeba to těm lidem vysvětlovat, aby nešířili takové nesmysly. Takže mějte se moc hezky, přeju vám krásný víkend, ať se vám ve všem daří a v pondělí se s vámi těším opět na viděnou na svém Facebookovém a YouTubeovém profilu. Mějte se krásně.